Tak halo, mluvíte někdo česky? Češi, ruce nahoru! Češi. Takže přátelé, já jsem nikdy netušil, že budu stát na jedno podu s Klausem, že jo? S Těchtovou Vašku, jsem radši Havla teda samozřejmě, jo? Ale tohle to je jiný Klaus, jo? Je to Klaus, který tady dneska má svůj večer. Já jsem tady na chvilku nějaký host, ani nevím, co budeme hrát. Jo, a uvidíme, jak to dopadne, bude to spíš něco z takového bluesrockového repertoáru. For another people, this is not my evening, not my show, not my guitar, but this head and this head is mine, OK? OK, now thank you.
světě je hip.